Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska budeme společně opět odhalovat tajné prémiové tanky, který sice můžeme najít v této hře, ale zatím neexistuje žádný způsob, jakým bychom si s nima mohli zahrát. Dneska nás čeká jedno opravdu velmi speciální vozidlo, který přišlo s aktualizací 1.8. A byla to aktualizace, která se týkala, že jo, denních misí, nějakého toho upravení statistik, nebo teda jakoby těch přehledů denních, že jo, a taky frontové linie. A právě i ten prémiový tank, na který se podíváme, se týká frontové linie. Jak už jste určitě slyšeli, tak kdo bude hrát frontovou linii a potom ocelový lovce může vybojovat nový devítkový tanky. Teda je tam AEP, který jako se dal vybojovat už minule, ale pokud ho někdo nezískal, může ho vybojovat teďka, až začne frontová linie. Potom tam je objekt 777, na ten jsme společně koukali už několikrát a pak tam je ještě to třetí vozidlo francouzský vozidlo na devátém týru. Takže právě tomu se budeme v dnešním videu věnovat a společně odhalíme jeho parametry a podíváme se, jaká ta francouzská devítka vlastně je. Vyplatí se o ní bojovat? A nebo ne? Pojďme to společně zjistit. Francouzský tank na devátém týru, který se jmenuje Char Futur 4 můžeme už v tuhle chvíli najít dokonce i v porovnání vozidel. Takže klidně i vy se na ně můžete podívat, jak by vlastně vypadal, kdyby byl ve vaší garáži a vy se třeba můžete potom podívat na parametry tohohle tanku. Pokud si myslíte, že v tomto videu vynechám třeba něco důležitého. Tohle je ten tank, který nás zajímá. Char Futur 4. Francouzský střední tank na devátém týru, který vypadá naprosto, ale naprosto šíleně. Vidíte tu šílenost, co má, řekl bych, skoro až místo vie, že? A ona to teda nějaká věž je, jenom se podívejte na tu dělo, jak vypadá, jo, který tam je. No, to je prostě hrozný tohleto. To vypadá prostě, já nevím, jak, k čemu to přirovnat, jestli to vypadá jako nějaký kladivo nebo něco takového. No, jako tohle je fakt prostě neuvěřitelný. Vlastně podívejte se, jakým stylem je ta věž dělaná. Tohle to malý tu máme, že jo, otočný, a potom to dělo je tam takhle narvaný, takovýhle obrovský dělo. A tady vlastně máme další jakoby mechanismus, který se bude otáčet nahoru dolů. Takže jako vypadá to extrémně zajímavě. Korba vypadá v celku obyčejně, trošku se podobá na korbu AMX 1390 ale stejná korba to rozhodně není. A vzadu tady máme tuhle tu věc, která teďka úplně nevím, k čemu přesně slouží. Jako. Pokud někdo z vás to ví, tak mi to ještě taky napište. Ale vím, že to mají i švédský tanky, takový ty novější, takže hádám, že to asi nějaký smysl tam má, jo, tady vzadu, že to není asi jenom takový jakože nákupní košík na to, aby si tam mohli naložit nějaký věci z nákupu. Ale je tam pěkná maskovačka samozřejmě, která mě se už teďka líbí, takže jako už teď ten tank chci. Dobře, Char Futur 4 vypadá fakt jako nějaký prostě moderní vozidlo, možná dokonce jako nějaký tank z budoucnosti a za mě vypadá epicky. No ale pojďme si o něm něco přečíst. Co nám tady napsali? Je jasný, že to teda nebude tak jako úplně tank z druhé světové války, tohle to jo. V roce 1977. No, to se posouváme hodně dopředu. Bylo ve Francii v rámci vývoje nového tanku zvažováno několik návrhů, a to včetně verze Projekt 4. Nebyl vyroben žádný kovový prototyp. Jeho další rozvoj však vedl k vytvoření francouzského hlavního bitevního tanku Leclerc. Takže tohle je vlastně Char Futur 4 vlastně projekt 4, ale to futur zní líp takhle jako aspoň teda pro nás, nevím jak moc dobře to zní pro francouze, ale pro nás to zní jako fakt skvěle, jako kdyby to byl prostě fakt nějaký tank z budoucnosti a on taky vypadá v porovnání s ostatníma vozidlama, který tady na World of Tanks jezdí, takže jako vypadá to prostě fakt geniálně, jak vidíte tenhle ten tank reálně nikdy nejezdil, <laughs> proč mě to ani nepřekvapuje, většinou tanky, který právě takhle šíleně reálně nejezdili, no a pojďme se podívat teda na to, jaký tenhle ten tank je vlastně na bojišti, jak se bude chovat tady ve of Tanks, jestli se vyplatí o něj bojovat a jestli se vyplatí potom si ho vybrat. Protože samozřejmě třeba někteří z vás ještě z frontové linie nezískali žádný tank, nebo takhle nezískali jste třeba žádnou devítku, protože vás to nebavilo, bylo to strašně zlouhavý. A teďka, až bude ta frontová linie a oceloví lovci, tak třeba nějaký tank vyhrajete a přemýšlíte o tom, jaký si vybrat. A EPčko není špatný, že jo? Ale otázkově jestli tady není něco lepšího. Objekt 777. Ten vypadá fakt dost dobře. Ale co Char Futur 4? Jako takhle, na první pohled, z těch, těch tří tanků mám od tohoto Francouze nejmenší očekávání. Ale pojďme se na to podívat. Je tady desítkový zásobníkový dělo. To začínáme celkem dobře. Průbojnost na základní munici 264, na goldový 330, takže velmi dobrý dělo. Řekl bych, že je dokonce dělo, který opravdu patří i na ty desítky. Určitě víte, že to občas bývá, takže bývá třeba desítkový dělo na osmičce nebo devítce ale to desítkový dělo je výrazně horší než potom dělo, co máte na desítce. Ovšem v tomto případě tohle dělo skutečně vypadá, jako kdyby patřilo na desítku. Poškození na ránu je 390. Máme tady 4 granáty v zásobníku. Mezi jednotlivými výstřelama jsou 4 vteřiny a doba úplného nabití je 40 vteřin. No, tak tohle vypadá dost šíleně. Tak postupně, jo? Zásobník na 4 náboje po 390 poškození. To je masakr. Tady není co řešit, to je masakr. Ovšem, doba mezi výstřelama jsou 4 sekundy, což je hodně dlouhý na zásobník, protože to už skoro... Jako to už skoro není ani zásobník, jo. To jsou některé tanky, které mají fakt slabý děla třeba. A taky mají mezi jednotlivými výstřelama střelami 4 vteřiny. Takže jako. Mm, ty 4 vteřiny jsou fakt strašně moc. A doba úplného nabití zásobníku 40 vteřin. To mi připomíná, když já třeba fochem. Ale u středního tanku je tohle fakt příšerný. Takže jo, ten zásobník je neskutečně ničivej ale teda za prvé to přebíjení dlouhý, jo, a potom teda ta doba mezi jednotlivými výstřelama, ta je podle mě o dost horší, protože to celkový nabití zásobníku by nevadilo tak moc, jo? prostě schováte se někam pryč a nabijete si v klidu. Ale ta doba nabíjení mezi výstřely ty 4 vteřiny, to je velký problém a nevím, no, nejsem si úplně jistý, co od tohohle toho očekávat. Přesnost 0,34, takže jako výborná přesnost na to, že je to vlastně dělo, který dává 390 poškození a je to zásobníkový dělo, tak ta přesnost je krásná. Čas zaměření 2,2, opět velmi dobrý, tady se není na co Těžovat, takže jakoby jenom snad ten velmi podivný zásobník. Zásobník, který se snad nedá přirovnat k žádnému jinému vozidlu, který je už teďka ve hře, jo? takže jako fakt divný tam je prostě nejdivnější ta doba mezi jednotlivěma výstřelama. Pojďme ale dál, pojďme tady doprava na palebnou sílu. Poškození za minutu průměrné je 1830, tohle ale nemůžeme brát úplně vážně, protože u zásobníků to jako prostě nikdy nejde brát vážně, jo. Průměrné poškození za minutu u zásobníků můžete normálně odškrtnout, že jako to vám je k ničemu. Sklopení dělá 7,5 stupně. To je dost dobrý a je to samozřejmě teda díky tomu, že to dělaje vlastně takhle vysoko, takhle velmi zvláštně vysoko a elevace je 11 stupňů. Tak to je taky celkem fajn. Občas je ty francouzský tanky, které mají velmi divný věže, mají problém dát dělo nahoru, ale zdá se, že u tohoto tanku to zase tak velký problém není. Jako samozřejmě při elevaci 11 stupňů není žádný zázrak, ale myslím si, že by to mělo stačit. Dobře, takhle z té palebné síly jak on mi vychází, že ten tank bude opravdu originální, jo? že prostě není žádný jiný tank, který byste k němu mohli přirovnat. Pojďme ale dál na odolnost. Máme tady 1750 HPček. No, to ale na francouzský střední tank je podle mě dost pěkný. Pancíř na korbě ze předu 55, z boku 40, ze zadu 30, to znamená téměř žádný pancéřování. Na věži ze předu 140, tak to bych teda do tohohle toho neřekl. Z boku 90 a ze zadu 30. Jako řekli byste, že tohle to má 140 pancíř na věži? Na tyhle věži? Jako to je fakt divný a jinak by mě taky zajímalo, jestli když to trefíte sem, jestli to počítá poškození, anebo vám to jenom poškodí dělo. Ono celkově, podle mě ta věž dokáže hodně potrápit u toho tanku, že často se bude stávat, že ji trefíte a bude to počítat jenom dělo bez poškození nebo něco takového. Takže jako tahle ta věž určitě umí pořádně potrápit a navíc je dost malá, takže na větší vzdálenosti trefit nebude úplně sranda, že jo? Zdá se teda, že tenhle ten zásobník jako nepůjde hrát agresivně, že byste na nepřítele vyjeli a hnedka prostě šli do něj, jezdili kolem něj, kvůli tomu, jaký je tam to nabití mezi jednotlivými výstřelama, ale že to musíte hrát spíš opatrně jako na dálku, proto je tady dobrá přesnost, jo? Takže zdá se, že tenhle ten tank sice má zásobník, ale nebude se hrát tak, jak by se hrálo třeba AMX 1390 který se může podobat na první pohled, nebo BC-25T, jo. Tane ten tank podle mě svým herním stylem nepřipomíná ani jedno z těch dvou vozidel, který jsem teďka jmenoval, takže fakt jako velmi originální vozidlo. Co se týče pancíře, je to velmi příjemný překvapení. Čekal jsem pancíř nějakých 20 na věži, ale jako Takhle sklopená věž, pancíř 140, co na to říct, to není špatný. No a ta korba, 55, samozřejmě na devátém týru není žádný zázrak, jenomže, jasně, teda tady ten sporek to prostředí každý, ale tady ten vršek dokáže podle mě docela potrápit, protože víme, jak to bývá třeba se švédskými stíhačema, že jo, který mají taky jakože slabý pancéřování, ale mají přesně takovouhle korbu a víte, jak to potom dopadá. Na tomhle tanku je strašně vidět, že je to něco mezi francouzským a švédským středním tankem, jo, ta kombinace tady je vidět úplně jasně, protože i ta korba tomu strašně napovídá, jakým stylem je dělaná. Jo, to je prostě kombinace francouzského a švédského tanku. Pokračujeme dál na pohyblivost, ta bude velmi důležitá. Maximálka 60 km za hodinu, měrný výkon 22,96, takže velmi dobrý zrychlení, velmi dobrá maximálka na svůj týr. No, tak jako, jo, dobrý, za mě dobrý prostě, pohyblivost je skvělá. To je pohyblivost, kterou byste čekali u lehkého tanku, takže jako naprosto v pohodě, to je takový lehký tank s pancéřovanou věží a šíleným dělem, že jo. Maskování tady taky nějaký máme, takže i na to maskování to půjde aspoň trošku hrát. No co je trošku slabší je odhalování, dohled 380 a dosah rádia 750. No, co nám tady teda z tohoto všeho vychází? Má to velmi zajímavý dělo a hlavní nevýhoda tohoto tanku bude to nabití mezi jednotlivými výstřelami, protože 4 vteřiny jsou prostě moc. Jinak ale je to rychlý, je to pohyblivý, má to pancéřování, má to průbojnost i na základní munici velmi dobrou. Takže tohleto vozidlo vypadá fakt velmi dobře. Kdo má rád střední tanky, něco mezi středníma a lehkýma tankama, tak si myslím, že s tady tím tankem bude naprosto spokojený. Možná bych trošku herní styl tohoto vozidla přirovnal k BC Burask, o který byla ta výzva, protože tam podle mě nějaká podobnost v tom herním stylu bude, takže jakoby asi pokud vás baví BC Burask, tak Char Futur 4 vás bude bavit taky a myslím si, že ještě o dost víc. Tenhle ten tank vypadá fakt velmi dobře, i když zase je to prostě devítka, což je velká nevýhoda velký prokletí těhle těch odměnových tanků, protože ty devítky nevyužijete ani v odřadech, ani v klanovkách, ani nikde jinde pořádně. Takže jako je to trošku problém s devítkama. Ale já si myslím, že tohle vozidlo vypadá fakt velmi dobře. Za mě velký palec nahoru. Char Futur 4, neměl jsem od něj téměř žádné očekávání, čekal jsem fakt jako něco špatného, ale aspoň teda mě velmi příjemně překvapil a to vozidlo za mě vypadá dost dobře. Jasně, já radši hraju těžký tanky, jo, takže asi to nebude stoprocentně tank pro mě, ale rád si s ním zahraju a věřím, že i ty bitvy s ním bych mohl nakonec mít docela dobrý. No uvidíme, protože je dost pravděpodobný, že budeme moct s tímhletím tankem už velmi brzy společně vyrazit na bojiště, abychom ho otestovali, No vlastně skoro ještě předtím, než začne frontová linie. A to si myslím, že bude zajímavý. Ode mě to z dnešního odhalování nových a tajných prémiových tanků bude pomalu všechno. Já doufám, že jste si dnešní odhalování užili, protože pokud ano, tak tohleto video ohodnočte velkým palcem nahoru. Hoďte tam like! Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit, třeba u nějakého dalšího videa, třeba právě s tímhletím tankem, kdy ho budeme moct společně otestovat přímo na bojišti. Zatím se mějte a zatím, ciao!